Zlaťák, já bych si jich taky rád pár pozbíral. No jo, ale kde je? Slyšel jsem, že se tady prý někde ubytoval. Cítím, že je blízko. Můj čeník praví. Je blízko. A zlaťák. Salám. Velice mě těší. Nehostíte tady toho slavného koncertistu? Myslíte toho českého hudáka? Ano, ten tam. A mohl bych s ním pohovořit, co nejšeho kraja. Musí být nějaká divná země, ta česká. Co se vám nelíbí na Češích? No vidíte to. My je chceme vzít do Evropské unie. A oni, že my se za vás přimlouvali. Přitom každý Čech má Turka rád. Ano. Co dělá náš virtuóz? Váš král bude hrát před naší princeznou. Delší dobu jí trápí hluboký smutek. Hluboký tak, že ani nerozumí. Tu přilétla pověst o hudbě svého krajana. Otec princezny, náš sultán. Co, ty Turci to mají asi těžký na pohyb, co? Tady mi pomohl kosmodex, příteli. Vykonal za ní posly, si nemohu svou hrou potěšit. A já se nyní zeptat do sultánského paláce, jestli vše připraví. A mluvte mě zpět ráno. Ale jak to mají ty Turci vyřešený? Jsi změnili kód? Říkala, že obveselit princeznu? A tak jako garderoba je sice trochu sešla, já mám ještě bílé rukavičky. Nebudu první na světě, kdo bude něčím, co není. Veselá živobytí. Tu se jí a tu se pije. Jenomže nejhorší je, že já ještě nemám žádné ty peníze. Peníze jdou u mě jako na dračku. Signor muzikanto! Oni si dělají zpívat! Se vás napadá, co to děláte? Vy jste Čech. A jaký? Doma už to se mnou nemohli vydržet, tak jsem se vydal na cesty. Pojďte, sedněte si. No to nemůžu, to nejde. Sedněte si. Pane, vy mě svádíte. Mistře, už dlouho chodím a poslouchám tu vaši nebeskou muziku. Vy nemáte nikoho, kdo by se vám staral a vaše koncerty vyjednával, kdo by vám ubytování zajišťoval. A tak jsem tady. Jestli dovolíte, pro mě by to byla velká čest. Musím uznat, že dosud se si to obstarával sám, jenomže co mě tatové služby bude koštěvat? Pane, já nechci na peníze. Mně jde o to, aby každý slyšel tu vaši nebeskou muziku. A taky ví, že kdyby náhodou dostal moje kapsa hlad, tak na pár bankovek nebudete přece hledět. A za pár let máme miliony. Za pár let? Já domů se potřebuji podívat do Čech. Na co do Čech? Jo, tam máte nějakou ženskou. No tak to není problém, můžeme zajít do Čech a vy tam dáte kusu ty vaší no a můžeme se vydat na cestu. Výborně, plácneme si. No jasně. No a pojďte, zapijem to ještě, aby nás lidi nepomlouvali. Hospodská. Hospodská. O, já to vyřeším, pane, žádný strach. Pánko, jsem ráda, že jsme tě konečně našli. Celý svět jsme snad proběhli. Co děláš? Jak se máš? Povídej, už máš nějaké tisíce. Jak mám něco říct, když ty vůbec jako si se mnou nezeptávala? Dobře se mám, starám se o sebe, víš, že cílili. No, co ty tady děláš? Švandro! Švandro! Čau! Postaď se! No, tam já už nevím, co ti na záda. Postaď se to dá. Co vás to napadá?
tam na takovou dálku. Ale co mě, tady holku, když jsi nešel 4 neděle, ješel hlavu. Když jsi nešel 5, byla jako bez hlavy. A ještě ke všemu musí podkolo to neštěstí. Jaké neštěstí? Ty to nevíš. No. Tady o tom nepsali. No. No vidíš, za tý školní noviny od paní Karfíkové. No jo. Její táta, pane bože, je napravdě boží. Nechme toho, teď už bude dobře. Vezmeme 1000 a půjdeme domů. Jenomže Dorotko, já ještě zatím žádné 1000 nemám. Teď když jsou to jen stavy, to nevadí. No, Dorotko, já nemám ani pista, já nemám nic, no. Jako já jsem vydělal dost peněz, že to se ty sype divných lidí, ten chce to, ten zase to. No a nějak se mi lidi peníze dostat. Ale nechceš to do toho nebudu poslouchat. Jenom teď, no úplně jiný. Teď se mi o všechno bude starat Otílka. Otílko. Otílko v noze, Otílko. Dej jsem k službám. Tohle teď bude chodit s náma. Pánu, mně se ten tvůj sekretář nějak nelíbí. Ti na mě dělá takové divné oči. Co se ti jen zdá, blázinko, to nejsi zvyklá na velký svět. To my velcí páni, máme docela nic rád, normální zprostý lid. Tak, ochutnejte, pravý nefalšovaný kebab. Dej si, jes a pij, jako bys byla doma. Když jsme zapomněli na princeznu. Jakou princeznu? Je hezká. No, to nedokážu posoudit, je plačtivá, bláznivá, já ji prý mám rozveselit. Pojďte, to nezmeškáme, musíme jít rychle. Je to moje první služba. Kalafonu, mě je ti teď najednou nějak ousko. Dorotko, jeste, pijte. Kalafonu, já tady nemám žádné stání. Pojďte, musíme za švandou. Ježíš Maria, teď, tohle živobytí opustit. Podívejte se, jak na mě ta nemá tvář hledí a říká, pojď, košni. Ježíš Maria, proč já jsem tak měkkej? No dobře, jdeme do paláce. Nejmilostivější, krásná, obdařená princezno. Zde vám přivádí mého pana mého pana, aby vás hrou na svůj nástroj. No tak, nestýte se. Začni hrát. Střejmě tělemi prsty. Jestli okamžitě nezačneš hrát, zavolám stráže. Ne, ona to myslí vážně. Pane boží ochraní a všichni, co nemáte rádi, veďte mi ruku. Neboj se a hraj. O, ty milý paní, Zulika ti děkuji, že se jí srdce takovou rozkoší naplnil. Tvými kouzelnými zvuky do ní vyšla taková ticha jako rosa nebeská. Ale pojď, nesmíš více odejít, rozumíš? Chce by opět plakat. Řekněte něco. Zulika ti bude milovat, jako miluje beránek čerstvé lpení a rybička čerstvou vodičku. Hned si pomyslíš, o co tvé srdce požádá, Zulika řekne otci a vůle tvá se vyplní. Nevěříš snad Zulice? Ale jo. Ale to ti povídám, odejít nesmíš. Zulika by se opět hněvala a Zulika se umí hněvat, ale dlouho to netrvá a pak se zase směje. No směj se také. Sympatiku zabitého člověka, ten se mi nelíbí, ten tvůj otrok. Nejmilostivější, krásou obdařená princezno. Před vaší krásou je každý otrokem. No vida, on umí také mluvit, toho neprodá vypadá nějaký dvora blázna. Ale já nevím, princezno, jestli tady můžu tak dlouho zůstat. Tak dlouho, ty tady musíš zůstat. Jenomže já jsem... Můj pán chtěl říct, že on tady rád zůstane a rád si vás vezme za ženu. Děkuji, tedy naši zprávu známe od světa.
Jaké štěstí, kdo si má tuhle šílenou princeznu vzít? No pane, vy jste jak ten chlap, co ho chtěli pozvat na hostinu. Bylo to úplně hodně jídla. No, ale on řekl, že má doma suchý chleba. A co dělat? Já mu já uteču. Ne, pane. Ještě štěstí máme na dosah. Vás máte Dorotka ráda. Ta vás nechá vejít. Kde je ten, který všechny čínské mudrce a čínské lékaře přešel, to jsi ty. Ne, modrý králi, tam stojí. Drahý ciziček, dovol, abych ti poděkoval tímto darem. Tati, já teď to o mě. No to, moje drahá Zolka zjedla, že tě miluje. A ty již žádáš o ruku. Já ji našel zapného rytíře, ale ona ho nechce. Puste mě k němu. Švándo, je to pravda, co se po celém království roznáší, že si budeš brát princeznou. Kdo je ta dívka? Ježiš, to je ta ženská, co si myslí, že je zakletá princezna. A ty trošku toho necháš takhle o mě mluvit. Podívejte, jak blízčí oči. Odvejte ji! Stráže! Na nás nikdo stráže volat nebude. Pojďte, Dorotko. Švándo, pamatuj se přece. Nemějte o ty nešťastníky strach. Poručím, aby se měli jakou mě doma. Říká se nám to je štěstí. To je fakt štěstí. Odvejte ho! Já ti ukážu, na tu Zuliku zapomeneš. Do vězení s ním. A ty běž do svých krajin a řekni všem, že kdo sem kročí s lesem povede. Jdi! Tak, a teď jsem to dodal. Jo, pravdu měl ten Kalafuna, když jsem chtěl nechat doma u Dorotky. Ale já ne, já jsem byl parovatý a chtěl jsem jít do světa. No jo, no. A za to všechno může ten hajzlík Vocílka. Že ho chytím tak ho. No ale co s tím dělám? No, rodiče nemám, přátel nemám, moje matka snad musela být vlčice. Stále nerouhej se, neschrň tak činu památku. Kdo jste? Znáte moji matku? Znám. Vzkažte, že ji nemám, protože mě našel. Teda ale teď praskni pouto moje. Řeknu ti pravdu, já jsem tvoje matka, pojď na mou hruď. Já se bojím. Tak pojď. Dámy a pánové, teď vám ukážu kouzlo, na kterým zůstává rozum stát. Ještě před chvilkou tady byla hospoda turecká, ale za tu chvilku se svět otočil o 42 stupňů severní šířky a jsme v hospodě český. Hostinská. Co pak se děje? A buďte pozdraven, vašnosti. Objednávám, na stůl bude přineslo něco k pití a něco. Podívám se. Ona by se nedívala, kdyby věděla, že ho v kapse zatmění slunce. Jo. Hospodo, čbánek piva. Jdu ho natočit. Je šavličko. A co ty tady děláš, počívko? Je, vy jste tady taky, pane? To je ale potěšení. Ale chlapci, vás mi tomu zbete, já vám budu do večera hrát zadarmo. To beru, jdu na to. Ne tak z hurta, ne tak z hurta. Tohle kufříku mám 2 nabitý pistole a každý No tak jako on to se mnou vždycky nemyslel tak špatně, že vocí. No jasně, pane, pojďte, sedneme si. A jak to dopadlo s princeznou? Ne,
já jsem tak nemyslel. Nemůžete všechno svádět na mě. Jmi ty darebáku, ty jsi to tenkrát vyváděl. No, pane, bylo to fakt těžký. Já jsem se vás snažil osvobodit. Jenomže oni byli fakt silní, ale já fakt nekecám, fakt silní. No tak jsem si řekl, že jste tak chytré, ale se oslovíte sám. A že vám půjdu napřed, zatím do té vaší krajiny,